Dobrý den, vážení diváci, vítejte u prvního komentovaného videa za 16 let existence mého kanálu na YouTube. Před měsícem jsem si všiml, že video o nových tramvajových tratích v Praze za prosinec bylo jedním z nejsledovanějších, tak jsem se rozhodl z toho udělat pravidelný videoreport. Za leden 2022 se podíváme na stav několika nových tratí a také nových vozů. Jako první tu máme tramvajovou trať v Opletalově ulici s novou zastávkou blíže k hlavnímu nádraží. Za poslední měsíc byly vztyčeny mobilní sloupy pro trakční vedení, jinak zůstává podobný stav jako na konci loňského roku. Tedy koleje jsou napojené ve směru na Jindřišskou a jsou připravena dvě nástupiště zastávky za kolejovou spojkou. Předpokládané dokončení je zatím v únoru. U stávající trati před zastávku hlavní nádraží jsou ještě patrné zbytky kolejí tratě do Opletalovy ulice ze 70. let. Další sledovaná stavba je tramvajová trať ze sídliště Barandov do Holině s jednou mezilehlou zastávkou Kaskády. Také zde od minula vyrostly sloupy pro trakční vedení a zbytek je zdá se stejný jako v minulém prosincovém videu. Tedy jsou položeny pražce s kolejemi v téměř celé délce a u dosavadní konečné zastávky se nachází kolejová spojka. Zatím vypadají koleje dost křivě, ale to je tím, že ještě není finalizována jejich poloha a upevnění. Předpokládané dokončení je v dubnu. Thank you.
Tentokrát jsem zkusil natočit pohled z výšky dronem. Nicméně kvůli silnému větru se mi podařilo získat pouze částečný přehled na trati. Příště doufám v kompletní průlet. Začínáme na konci a blížíme se směrem ke smyčce sídliště Barrandov. Poté je vidět kousek opačným směrem. V okolí tratě je patrná čela stavební činnost nových domů. Kromě stávající zástavby bude ale druhou část tratě lemovat menší počet jednotlivých domů. Do třetice tu máme svým způsobem novou trať, ale nové jsou tady pouze dvě výhybky. Jde o zjednosměrnění provozu u Holešovické tržnice z důvodu stavby lávky Holešovice Karlín. Tento provoz jsem natočil podrobněji v samostatném videu, které najdete buď v kartě nahoře, anebo v popisu videa. Takto bude zachován provoz asi po dobu jednoho roku, přičemž lávka by měla být otevřena ještě tento rok. Zdejší výstavbu budete moci se mnou nadále sledovat. Kromě nového stavebního ruchu na kolejích jsme měli během ledna i premiéry nových elektrických vozů pro cestující. Jedním z nich byla tramvaj KT8D5 RN2P číslo 9103. Vznikla nízkopodlažní rekonstrukcí KTček koupených před 5 lety z maďarského Myškovce. Zařadila se tak po bok již 4 dodaných kusů této nejnovější série evidenčních čísel 9099 až 9102. Která se dá na první pohled rozeznat díky oranžovým LED displejům, jako jsou vidět na tramvajích 15T. Do budoucna se můžeme těšit ještě na 10 dalších takových kloubových nízkopodlažních tramvají. I k tomuto vozu jsem nedávno zveřejnil videoreportáž, včetně záběru z interiéru. Další sledovanou novinkou je elektrobus dopravního podniku hlavního města Prahy Škoda E-City, který by měl mít tovární označení 36BB. Má číslo 3002 a byl nasazen 17. ledna na lince 213. V dalších dnech se podíval i na linky 124 a 154. Elektrobus se kromě garáží Vršovice nabíjí také na konečných Želivského a Strašnická, kde je instalováno na první pohled trolejbusové trakční vedení. Tento elektrobus má ale také možnost se dobíjet přes zásuvku portem CCS2. Další objednané vozy ze série 14 kusů by měly být dodány během února. Ke konci ledna jsem ještě žádný jiný vůz v provozu neviděl. Podrobnější reportáž z provozu najdete opět v kartě nahoře, anebo v popisu videa.
Na závěr tu máme ještě malou ochutnávku na příští díl, a to je setkání dvou nově nalakovaných tramvají 14T v červenošedém pruhovaném schématu PIT. Děkuji za pozornost. Dejte prosím odběr, ať nezmeškáte další videa z provozu tramvají, trolejbusů, vlaků a dalších.